A dneska půjdeme FC Mobile hrát a půjdeme proti ne Lukášovi, ale našemu novému youtuberovi Patrikovič! No, a má úplně nejhorší klub na světě, teda co? OK, a tady ho obkličkujeme. Diallo z Manchester United, nejlepší klub na světě. Hned. Vlad, hej, Nuno Mendes je mega dobrý. Hej, keď mi dá gól, Plato, já nevím. On má 104 rank týmu, já mám 110. Já mám 111 DH v bráně, takže mi nemůže dát gól. A tady může... Kličkuje s Beckhamom, klasika. Mal muž? Hej, keby si dal gól. Hej, jakože tvoj hráč. OK, máme. Klídek, do pohody. To je taky blbý typ. Ale hej, mě to vůbec nefunguje. Hej, mě se to úplně seká. Mně nefunguje vůbec mobil. Já neklamu. Offside. Tak ti treba. Tak mu treba. Ale chápeš, mě se to extrémně seká. Našu degeš. Mně se to tak seká, že jakože vždycky. Hej. Offside. Get out. Ale já ti povím, že vždycky, keď já proti někomu idem, hej, tak já vždycky, mě se to vždy seká, vždycky, nechápu. Proč? Ale chápeš, mi to vůbec nejde. Ne. What? Neznášám Chelsea. Ne. Ty jeden malý. Hej, týpek. Tady vapuje, no máže, a aj tak. To může nahlávat tiki taka, už mohl dát 2 góly, ale jasné, klasika u Paťa, samé tot offsidíky. Co si myslíš o moje obraně? OK, no. Hej jo, Real si vybral. OK, to není zlé, ale já jsem si vybral Neapol, Hamšík. Jsem podporil Hamšíka. Hamšík, no, ani nevím odplavat. A podporil jsem. OK, a podporil jsem Lukaku. Jaká? Davies, víš všecko. Gimenez? To je Degeš? OK. OK, všetko do pohody, všetko. Lenže tvoje dresy sa podobajú mojemu, ja si ich musím zmeniť, lebo hej, to je moc podobné, preto som stále nahlával tebe. Nevíš. Ne! Ja si to tak pokašľal. Dobre. What? On neví, tak. Máme, klídek. Ale tichúčko, Paťko, neví, get out. Neví, vidíš, neví, hláč. Gól! Hazard! Kukni na to, bam! Nemohol.
Sanchez, 103, fuj, ja mám 101. No, tady Patrik říká, že abyste se koukali. Jak se to hraje, no? No, jak se to hraje, no? Že ti zoberou loptu, to je velmi... Já jsem to pokašlal. OK. Dumfries tady máš. Dum. Yes. What? Yes, better. 111, vidíš? Toto se ukazuje, že to je 111. Yes, vyhrál. Odveta, týpek chce odvetu, co? Odvetu, jo, odvetu, takže tápek chce odvetu, get out. OK, ty máš level. Hej, já vím, proč si ma docela dával, já vím, proč ma Paťo dával, lebo ty máš level 40 a já mám level tak 25, ale zase mám lepší tým, takže či. Já jsem ti dal noho do tej obálky, Paťo neví nic, get out. Ale tak to daj. Hej, tak víš co, počkaj, ještě raz. Dal jsem ti. OK, no konečně, viny číslo. Já nechápu, ale Paťo si všade dával, že viny, hej. Nechápu to vůbec, viny, hej, viny. Viny, hej, co chce, hej, co má? Ale proč já jsem se budu vyměnit dresy? Ježíš. Ne! No. Fuj! What? Co to robí cápek? Co to robí cápek? Mi vysvětluj. What? To kam si dával? Vysvětluj mi. To kam zdal? Ne! Get out! What? Ne, nejde. Ne, OK. Poho. Týpeček neví vůbec. Hej, kam to dává, prosím tě? Já jsem to chcel Brankárovi a on to dá prostě tím. Hej, Beckham, že by dal gól, nedal. Vidíš, neví, get out. OK, hej, já nevím, co říká stavit get out. Hej, mě se to seká vždycky, po někomu jdu. What, jak jsem to... Ne. Bože, co robí Nicholas Jackson? Pellegrini, OK. GG. Máme. Get out! Tady od... Máme. Hej, kam to dáme? Gonzalo Garcia! OK. No.
Legenda. Gonzalo Galciato. Neví, Capek neví. What? Máme, šetá. What, jak? Ne. Na zadnú. Jakože, hej, na hlava. Co robí? What, co robí? Hej. Hej. OK. Co robí Zanetti? Co to robí Zanetti? Áno. Takže znova nemôžeš spať. Decha, chytá, všetko pohodia. Totálne. Našťastie. Kosa. What? To co bolo, hej? Hej, to... Či ťa niečo netrápi? Posledné dni sa tu o tomto čase stretá. Sledíme. Nevedel som ťa v takým dvojí, ale zjavne. Hlavička, pohoda. Easy hlavička. Kuk. Proste Robert Sanchez chce odvetu a ešte tak prohraje odvetu, hej. Yes, máte. Pohoda do pohody. Zanetti všetko uklidní. Kúkni na to. Easy. Zanetti zdrží. Hej, co to robí? Capek. Dá lobíček. Vyhlásil. Chce ďalšiu odvetu, chce výhľad, Patríček, co? Ešte ďalší, až dokud nevyhľad Patríček, že? Výborná. Na tom úvodne si naozaj prosím. Trochu udýchne. Čiže mi to teraz To teba, Patrín, môže si tam dávať nejakú základku, 11, nic nevíc, tak čo nájdeš. Co to je, hej? urobme tomu jedný máme. Hej, jak dlho ti to bude trvať, prosím? Už ti to trvá cez minútu. Hej, typkovi trvá vymeniť základnú 11 proste. Chápeš? Nechápu to. Sa neboj. Chudiak sa bojí. Ja mám Neapol, to je najlepší klub na svete. To je nádherná, úplne nádherná. Fuj, Bonzák v bráne. Typek je múdry. Co? Hej, tá si ešte slabší, akože. Máme.
What? A však ty jsi ma tam zhodil, jak něco, a on má... Jezdinko. Drž počkej, ne? Chceš? Hej, máme. No. Ne. Prosím, Mele. Hovorím si, že máme srdcia čisté. Keby sme si prijali niečo iné, čo viac by sme si mohli? Co si dělá? Yes. Príde hneď srdce. Múrať nebude vedať to, čo... Hej, ty máš musiala. Takže nemá vedať času. Dobre, čakajte. Vy. Hej, mne sa to tak seká. Mne sa to seká. A mne sa to seká. Hej, mne sa to seká niečo a aj tak sa vysmíva. Že ako mám dať peca a mi to seká. Ale ja sa to tak sekalo. Bože, mi to sekalo. A čo mne sa to seká, keby sa ti to sekalo ako mne, tak by si hej nedokázal nic, ani sa pohnúť. A to ja sa dokážu len tak pohnúť. A vidieť hráču, hej, aspoň. Hej, co robí Cápek? Co robí? Čo ty koksa? No, on sa mi vytláfa. Dobré ráno. Dobré ráno. Hej, na. OK. Počas. Chápeš? Mne sa to seká, jak něco a vysmíva sa. Môže... To je nemožné, keby videl, jak mi to seká. Lenže on nevidí nic, get out. No, Paťo sa potom kúkne na to video, že? Lenže sa mi to seká, jak něco, takže get out. Volám si, že mi chceš niečo povedať. Áno, chcem. Jak sa? O čo tak? Nevíde. Áno. Neví. Beckenbauer. Bum, bum. Bum. Hej, co robia moji typci? Ale tak moji typci nejsou úplně, oni jsou taky, oni jsou hrozný, chápeš, oni jsou taky... Neví, chápeš, mi se to seká. Jak? Kukni na to, jak mi zobereš loptu jak nic, hej. Však ale ja nechápu, keď idú proti někoho, sa mi to seká. What? To co bolo? O tom, čo sa... Už má to... Túto tému sme uzavreli. Už to nie Je. Vyšiel si sem kvôli tomu. Tichučko. Treba dať čas. Už je nejaký čas. Hej, no máš... Hej? Takú slabú strelu. Hej, ja som dal najslabší strelu, co iba ide. Ale že ja neklamu. Kukni, aká slabá. Či on to nechytí. Najslabší. Hej, najpomalší strela na svete, on ju nechytí. Aj keď to je blondín.
A co je na tom? Má chytit aspoň takovou lehkou stravu. Jde to rýchlo jak... nebudu říkat nic. No. Ne. Yes. Tady máš bronzák a bláně mět. To je něco jiné, že? Mět bronzák a bláně. A potom se mu to vyplatí gól. Easy jak nic. Ale teraz půjdeme něco také jiné, jo? Proti sebe. Hej, prečo máš iba 99 tým? Hej, co robí cápy? Co to robí? Stále niečo robí. Paťo už musí končiť. Tak, dámy a pánové, Paťo sa iba bál a že zase pro. Tak, toto je konec videa a zatím ahoj.